Tak vážení a milí přátelé, dostal jsem krásně mikrofon, abych udělal anonci jako v MTV na tuto akci. Takže my jsme dneska tady na Smíchovské pláži, na druhé MDA Ride. Tato akce je akce jednoho dne, jejíž celý výtěžek jde na pomoc muskulárním dystrofikům. A doufáme, že výtěžek překoná loňský rok. Go! Káďo, řekni nám, co se tady dneska vlastně děje, takový blázinec tady už dlouho nepamatujou, povídej. Ano, tak dneska tady máme druhou MDA Ride, to je akce, která podporuje muskulární dystrofiky. Loni jsme začali, první akce byla v Letňanech, letos jsme se domluvili s městskou částí Prahy 5, která nám dala k dispozici pláž, Smíchovskou pláž. Jsou tady kapely, atrakce. Součástí té naší akce před chviličkou byla spanilá jízda Prahou, kde jsme zakomponovali dystrofiky, kteří jeli v džípech, přívěsných vozících. A jak to vidíš s účastí? Kolik je tady lidí, kolik je tady motorek? Účast je skvělá, protože samozřejmě jako organizátoři čehokoliv jsme se potýkali a potýkáme i s negativníma názorama na celou akci, ale tím, že přijelo tolik motocyklů odhadem přes 150, hodně džípařů, lidí z města, kteří přišli jenom se podívat a podpořit, dát do kasičky, koupit si předmět s logem MDA, tak ty všichni dokázali, že to má smysl. My jsme loni na první MDA Ride jsme vydělali za to odpoledne 182 000 a rozdělili. A letos můžu říct, teďko jsme v podstatě už na tom, co jsme loni vybrali za celý den, takže si neskromně troufám tvrdit, protože máme připravený i partnery, který přinesou šeky, přinesou věci, který prostě i rozdáváme, tak já si troufám říct, že nejenom, že pokoříme rekord loňský, ale neskromně jsme si přáli dostat se na jednou tolik loňského výtěžku a budeme doufat, aby těch 360 tam bylo.